náhodou něco nepotřebujete. Vlastně já jsem vlastně syna jsem odvážil těsně před tím nákupem do Nína. A než jsem se stačil vrátit vlastně, tak do bytu mi nedošlo začalo létat kroukem z Křivnice a věnce normálně betonové metrové se tady učili. Jo, je vlastně důležité je vyslechnout, prostě nějakou radu dávat v této chvíli, v této situaci, prostě vůbec není. Nikdo neví, jak ty lidi se cítí. A vy to zvládáte dobře? Jo, no tak co nadělám, tak jako zvládám. Když jste potřeboval, tak prostě tady si můžete nechat zařídit, jako si nějakou tu psychickou pomoc. Jo, jasně. Jo? Tak jo, mějte se. Dobré, taky, díky moc, mějte se, na shledanou.